vždycky řekneš, jo. Ok, milujeme fotbal, ok. Takže... A mám taska to. Jo. Taková improvizace. A my milujeme fotbal. A my milujeme... Počkej, kdy to mám říct? Já vůbec nevím. No, tak ještě jednou, kámo. No nic. Dobrý, tak můžeš ještě jednou, já to pak vystihnu. Můj otázku. Ok. Tak když jsi si uvolněné, když jsi začít vůbec. Jednu dobu jsem dokonce si říkala, že bych chtěla být fotbalistka. Dala jsem góly prostě, nevím, fakt různý triky a ty chlapi nebo i kluci a byly nadšení. Je pravda, že jsem občas jako byla taková trošku solíčko tohle, ale proč jsem byla v tom týmu si myslím a zapálená do hry. A taky si pamatuju, jak jsem jednou dala gol, když jsem si žila takhle otočila dozadu a kopla jsem to tam, jo, nůžkama, jo, nůžkama. A to bylo takový, no, jako víc. Zážitek, že si žili, jako jo, prostě to tam je. Super, dobrý. Super, jo, dobrý. Takže jsem se vzala jako fotbalistku, vědět, to je právě, to je strašně vtipný. To, jako je to sranda, no. Sledujte naší show. Něco na podporu nás dvou. Lidi chápou, že fotbal je skvělá věc a z toho důvodu tady dám nakonec pár slov na to, že logicky vzato mě to fakt bavilo. No každopádně teďka už fakt nemám milion míčů a milion kýčů, dělám rapy. Takhle to prostě je, snažím se slepit. A prostě fotbal byl fajn, už je to jiný. Bylo to, když mi bylo 9-10 let, nebyli jsme vinní, byli jsme čistí a fotbal nám vždycky dával ten kyslík, ale teďka vidím děti na počítačích a že to mají možná radši. Že se radši tlačí někde v tramvaje a tam mají smartfony a nechodí sledovat všechny ty fotbalový golmany, všechny ty tahuny, tohle mě štve a radši sledují bokouny a tyhle lidi z hokeje a neví, co se děje, nevím, co je fotbal, kam to spěje.